Dal bych, že za 750 tisíc pointů si můžeš koupit suba jakožto giftnutého, nebo za 1 milion. Axíku, je to náhoda, nebo máš zrovna 750 tisíc bodů? Almost like we have an imposter among us. Tvůrce, seš úžasný, baví mě to, jen mi to kazí můj odlišný music taste. Já vím, no, já moc nejsem na hip-hop. Neposlouchám hip-hop. Jsi neslyšel od 50 Centa Candy Shop. To je pravda, ten kdybych slyšel, tak změním názor. Hele, já jsem to, ano. Je hrozně přehiphopováno teďka na můj vkus. Mě to vlastně jako kdyby nikdy nevadilo, jo? Nebo tak. A je vždycky nějaká éra nějaké muziky, která je nejpopulárnější. Ale strašně blbý, že se hrozně těžko hledá jakákoliv jiná muzika. No. A já už jsem o tom mluvil minule, že mě to mrzí hlavně u českých tvůrců, že žádný v podstatě jako nemáme. Nebo máme, ale nejsou ani zdaleka tak aktivní a nejsou to jako kdyby převážně mladý kapely. Jakože nevznikají. A nebo vznikají, ale nedozvíš se o nich. Že se neprorvou do trendů nikdy, že jo. Že prostě ty trendy jsou tak jako určený teďka tím, co frčá, že jo. Že i když tady budeš mít třeba bandu nějakou garážovou, která by tvořila fakt něco special, tak se to vlastně nikdy nedozvíš. A co pokáč? Tak jako, to je písnička, tak to je úplně co jiného, že jo. To vlastně tak ani není o hudbě. To spíš o takovém jako humoru, že jo. Ta tvorba, kterou on dělá jako pro socky. Ale jinak písničkáři jsou úplně jiná jako kategorie. Ty malá, teď si zpívám v hlavě Candy Shop, kurva. Jděte do prdele! Kdo to tam napsal? Jo, Fizzy Style, vole, je teďka nejlepší interpret, podle mě. Souhlasím. Počkej, a Fizzy Style měl nějaký rekord teďka, ne? Na nějaké té písničce, že myslím, že měl víc jako vzhlédnutí na písničce a během krátkého časového jako segmentu, než měli jinak nejsledovanější jako tvůrci na YouTube, což jsou většinou nějací repeři, že jo? Enemy Double Kill, to nám to krásně začíná. Hele, tak já jsem to možná malinko přepísk, jak jsem říkal, že teďka už je to matematicky dáno. No jo, nádhera. Kamošu, my jsme jací hráči. Tak, chce to jít na nákup, koupíme hnedka Merkurky a pak musíme zabít nějak toho Gina a nějak toho Mordekaisera a nějak tu Elise a jsme úplně v pohodě. Chudák Kamil! To byla chudák Kamil! No, měl jsem na mále. Jsem teda říct, že od novalený v Brazílii jsem si sliboval trochu víc. Tak, od zřejmě bude muset pustit. To bude muset pustit taky. A to, že bude muset pustit možná všechno, když tak na to koukám. Můj tým tu hru úplně moc nezvládl teda. Takže nevím, jestli moje matematika zatím, že jsme prohráli 6 her, tak teďka statisticky už to musí být lehký, tak se zatím moc nepotvrzuje. A to nevadí. Máš party na minutu, protože ostatní linky jsou open, že jo, tak se nudějí všichni. Jako budou se mi asi hodit stopoče. Nevím, jak zabijem toho Mordekaisera teda, to jako nemám nejmenší tušení. Co mám dělat, vole, kam mám asi jít? Že mi to pingne, že o tebe sice strašně hezký, ale je mi to úplně govnu. To jako takhle bude vypadat celou hru, že kamkoliv se hnu, tak tam budou ve dvou. Takže my nemáme absolutně žádný tlak. Tím, že máme prohrávající bod jungle top, já jsem jediná vedenklinka, tak půjdu po mě, že jo. Tak, jdeme mečovat 7-0 Mordekaisera, to určitě zvládnem. Nejlehčí soupeř v mém životě. Ještě, že nemá třeba Ignite ještě a dva levely nade mnou, to bych byl docela smutný. To jde jako po mně. Thank you.
zajímavý, já se dám teleport zpátky teda, když dovolíte. Jako já jsem tam asi mohl zandat trochu víc damage, ale úplně jsem nechápal, co přesně dělají. Tohle ono se mohl stáhnout sebou, tu Elise bych pravděpodobně nezvládl zabít. Tam bude Baron, takže znovu zkusí odchytit mě. A Mordek je Izraela na botu, takže... A teď tady bude Elise, protože je tady i Krab a zároveň se spawnuje Baron. Když ona tam má goldíky a ještě musí hlídat objektiv. Okay, máme flash. Akorát teď nebudu mít účko, abych tam něco udělal. Nice. Bohužel, všechny ty killy sebral někdo jiný. Ale to nevadí. Tohle tentokrát nebyla tak velká bounty, myslím. Ty vole, kdybys prostě šel pryč vo mě naproti, abych ti pomohl to odkrýt, ne? Bo. Trouba, troubovitej. Ká, bude tam drak, můžeme jít k němu, já budu mít účko a budu mít možná i zonu. Já nedal Rocket Belt pryč, já to jintím! Rocket Belt do bezpečí a ještě bych to přežil, ježiš, já jsem ňouma, oši. Já bych se nejradši neviděl. Okej, zavolej na Marksmana. GG's. Já jsem vám to říkal, oši, matematika je jasně daná, 3 rychlý výhry, teď už zbývaly jenom 2 a jdeme spát. Přesně jak jsem to spočítal. No a nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a hodit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. O můj bože, děkuju moc. Čau.